a seš u toho a úplně se můžeš rozkočit, tak na to já se těším, protože to je těch momentů v tom životě, takových je málo. OK, tak já dám Carlos na body. To tak nějak moc zjistit. Ne, protože to dává takovým způsobem. Kamo, a teď si představ, že ho vlastně sekne a teď najednou by ještě prohrál u toho soudu a tak. Kámo, to je hrozný, s těma kauzama. To je jako já vlastně bejt Carlos, tak se posadu. Jako, že... A Vindu p***lenej jste Jirka Procházka. A pro Jirku Procházku je přesně jedno místo na světě. A to je plný, vole. Jo? Takže se necpí na to místo. Dámy a pánové, vítám vás u nejlepšího podcastu v České republice. Dřív než začneme, chci poděkovat Filmtechnice za techniku, kterou nám věnovali do tohohle dílu, takže v popisku máte odkaz, odkud to máme. Takže dámy a pánové, chci přivítat našeho hosta, je to Ondřej Novotný. Tak dobře, ty vole, tak máme to za sebou, po čtvrthodině. Já jsem říkal Vláďo, ty jsi říkal, že to je tvůj třetí nejlepší kamera. Je to třetí nejlepší kámoš. Třetí. Třetí, po vás dvou? To já nevím, to neříkal zatím. Ale vy nejste moji nejlepší kámoši. Kdo jsou první dva, prosím tě? Tak nemůžou urazit, že jo? Takže první jako... je Háša a ten druhý? Háša, Kretík a potom je pan vole Novotný. OK, tak jo. Hele, touhle dobu, jak to vyjde, tak už je po O2 aréně. Jo? Tak, jak se cítíš? Jsem nadšený. Byl to skvělý turnej. Výsledek zápasu jsi očekával, že jo? Výsledek zápasu pro mě není žádným překvapením, přesně, samozřejmě. Ne? Jo, protože já jsem připraven na všechno, takže i na tohle drama jsem byl připravený. Že třeba jsi jako hodně překvapený, třeba někdy, jak skončí nějaký ten... hlavní zápas, že si řekneš, to jsem nečekal. Třeba jak třeba u Vemoli a Atili to třeba čekal, že by tak mohlo dopadnout. Mm-hmm. Tak to tak jako vlastně s Carlosem to tak vždycky musíš čekat, že jo? Protože samozřejmě, když Carlos se někdo trefí při tom jeho nástupu, tak i v tom zápase, který už je za náma, byla velká pravděpodobnost, že klesne po 15 vteřinách první jako dobře mířený ráně, že jo? Tak jako tu první trefil Attila a pak už byla jenom otázka vlastně těch zbývajících 90 vteřin, kdy to doklepne, že jo. Protože ten zápas století byl o té první ráně, kdy ho Attila trefila, Carlos od té doby je nahulený a nic si nepamatoval, že jo. A užil jenom jako na... Autopilota, přesně. Tak jo, no. Ale teď takže to máme. Takže... Díky moc. Děkujeme a zbytek na Hero Hero. Zbytek na Hero Hero. Takže děkujeme. Každopádně, teď je hlavní zápas. Kincel versus Vemola. Jakou máš predikci? Teď už nikoho neurazíš, jo? I kdyby z někoho, ty bys nikoho ani nechal. Řekli jsme si, že si tady dneska dáme jako sásku mezi sebou nějakou. Prostě. Jakože my typuje, čtyři si dáme můžeme sásku, přesně jo? Tak. Přesně okay. Tak. No, ještě o co, to musím no když vyslet. Problém je, že tohle je fakt jako 50-50, takže vlastně je to zajímavá sázka. Donedávna, to je zajímavé, že do mýho vysílání v podcastu Tip Sportu jako takovýho, to bylo 1-9-1-9, začínal jako favorit Kincel, pak se to otočilo, teď to bylo 1-9-1-9 a teď si myslím, že je dokonce favorit Carlos, jako sázkovej. 1,95 jsem koukal včera na Kincel, takže asi o 0,05. Jo, jo. No, no, ne, myslím, že dokonce Kincel vyskočil na už dvě. Speciálně teď, jestli zveřejnil, že má nějaký problémy, což nevím, jestli zveřejnil on, což je šílenství. To prostě se nedělá v profesionálním sportu. Ale, anebo to řekl spíš někdo za něj, já jsem to ještě nečetl, neviděl přesně, ale doneslo se to ke mně taky, že má nějaký jako problém, ale zase znovu, jako, jak velký ty problém je. Může to být taktický, jo, ne? No, jakože, jasně, jo, může, jo, protože už jsme vlastně na úrovni, absolutní jakoby světový úrovni, jo, tohle už není jako nějaká prdelka, jakože my tady Češi jsme z něčeho zbláznění. To jsou dva borci ve světový 50, ve váze, kde je 1000 frajerů, jako žebříčku, a to je víc než třeba tenis, že jo, a tenis má jenom jednu váhu. Když to takhle řeknu, tady jsi v 10 vahách, takže zápasíš jako prostě s daleko větším množstvím lidí jako o to, abys byl ve světový 50. Takže to prostě je to jeden z největších turnajů světa, jo? To takhle klidně můžeme říct. A prostě oni jsou naprosto fantastičtí sportovci, takže ano, už i takováhle věc může vstoupit do hry. No, může to být součástí nějaký taktiky nebo psychologická hra. Nějaká, ale spíš si myslím takhle, jakože no, jak to bylo, spíš si myslím, že někdo prostě jako zbytečně kecal jako z jeho okolí. Jasně, no.
Protože jestli to udělal on sám, tak je to... Tak všichni víme, že to jsme vyrostli na Stanley Cupech, že jo, a tohle na hokejích a dokud prostě dýcháš a můžeš chodit, tak děláš, že je všechno OK. Takže pojďme na tu sázku, vymyslel jsem to. Byli jste někdy v Brazilieru? No jasně. No já vím, že vy dva určitě spolu, jo. Ano, my jsme tam spolu byli. Takže jsem pro vlastně pozvat na obří oběd a potom vybrat na drink vlastního výběru. Celou jako zaplatit celý večer. To je dobrý, podle mě. Obří oběd zaplatit celý večer? Tak, no, ještě tak jako, jo, víš co, jo. Dáme to bundle. Dáme bundle. Prostě můžeš si vybrat celý večer, co vlastně chceš. Jo. Ten jeden. Jo. Takže teď si... Tak, jo, ale s Androu poletíme na dovolenou, vole, na večer. A kurva, jsem vlastně zapomněl, že jsme úplně jiná sorta. Já jsem vlastně zapomněl. No, musí to mít nějaké pravidla, ale to si fakt jako by to. Jakože musí to mít strop. Tak nebo vlastně, tak dáme to hero tomu Androvi, no, jak jsme se tady bavili. Tak. No jakože klidně, no, ale jak to budeme typovat, jakože když, právě, jakože aby se na, to, aby tam byli tři na jednoho, viď? Ať jsme jako každý za sebe, ne, nebo, 50-50. Jo, no. Nebo že typneš jakoby kolo a jo, já bych to typl na kolo. Konkrétně? Ano. Kolo a minutu, když se budou zhazovat. No minuta ne, minuta okay. Přesně. No ne, tak když. Tak kolo a vítěz. Kolo a vítěz. No dobře, ale když řekneme u vás stejný kolo a vítěze, tak musíme dát tak i minutu. Platíme na půl. Ideálně, tak to můžeme vyhrát. No ne, tak dá se říct i časový údaj a pak dojde. Dal bych časový údaj, ať je to trošku, ať si pak řekneme, a čurák. Když jako, to skončí nějakým, co nikdo ani netyp. No tak, to se taky může stát. No tak vlastně. Tak nikam nejdem. Vlastně. Nikam nejdem. No, remízka třeba. Nebo nikam nepoletíme. Můžeš si představit, že by to byla remíza? Já si to představit umím samozřejmě. Ale jenom to zklamání v té hale, jako to šílenství, co by pak nastalo. V titulovém zápase, kdy byla naposledy remíza nějaká, člověče, ve velkém tituláku, jakože nedám to ani z hlavy, jestli vůbec někdy byla. Bylo, to byl ten Blahovič versus, byl to Blahovič, jak Jirka neměl titul, pustil ano, ho. Ano, s Teixeirou. Ano. Máš pravdu, vlastně to je teď nedávno, máš ano. Pravdu. No, a taky, že to byl průser, že jo? Že to nemělo být. No, a to bylo fakt jako divný, a i ten Dana White říkal, že to je úplně nehoráznost, jak se to vůbec může stát v tituláku, tak je úplně vyškrtl a dal to úplně někomu jinému, že jo? To jako... Jaka, tyba, co by si řekli lidi? Víš, co by řekli lidi? Že to je skurvený turnaj zase, klasika. No jasně, že to je moje chyba. Samozřejmě je to moje chyba. nechtěl jsem pravděpodobně, jedna polovina by říkala, že jsem nechtěl, aby prohrál Vemola, druhá, aby prohrál Kincel. Přesně. A hlavně jsem chtěl třetí zápas, abych na tom zase viděl. Jo, že by řekli, Novotný si chrání svoje koně, pořádně. Přesně, no, přesně. Klasika. Já už to znám ty hlášky. Jde mu jenom o prachy. No, právě, to už bylo domluvený lidi z vuku. No, to je jasný, no. Takže, ale tak dobře, jdem si typovat, já si typnu. Já si myslím, že to bude druhý kolo 2:30. Vítěz. Ty vole, to je fakt těžký. Víš proč? Protože to vole vlastně, toho Karlo se kurva nevíš. Víš co? Same, pojď to zkusit ty schválně. Ty za mě tak koukáš. Já jsem chtěl dát druhý kolo, druhá minuta Vemola. Druhý kolo, druhá minuta Vemola, OK. Tak já půjdu na třetí kolo. A styl? TKO anebo submise? KO, že ho vypneš. Submise. Submise, OK. Kdyby KO, tak si řekl to samé chybí, vole. Protože na náhodu to trafí. Já vím, já přemýšlím. To se stříháme, no, pohodě. Ti lidi u toho podcastu, co to je za mrtku, to jenom to tichá. Ta tíha toho okamžiku je prostě velká. Jako. Třetí kolo, ty vole, do druhé minuty a asi si taky myslím, že Carlos, no, submise možná. Hmm. Ale ty vole. Ale pak řeknu, co bych si rád přál já. To můžeš říct rovnou, co bys si přál rád. No, jako byl bych rád za Patrika, kdyby to dělal. Jo, a nejradši samozřejmě jako všechny zajímá, kdyby to bylo hezký v prvním kole, bla bla bla, no, ale nějaký ponižující kámo, jo, by si přál. Každý to chce přesně. Ne, ale já to ne, ale jakože byl bych rád, jakože kdyby to byl Patrik, protože ten u toho Patrika fakt vidím za ty roky poslední, ať už vizuální myslím, nebo prostě i jako progres ve všech směrech. A myslím si, že fakt na to teď jako může mít, protože ten progres tam vidím. Proto je to 50-50 všude samozřejmě, ale já nevím, já si fakt myslím, že jakmile to
Carlos dokáže dát na zem, tak jakoby se budem na zemi. Jako. Jo, budem na zemi. Nemyslím konec, ale no, jakoby už se tam nic moc jako neuděje a prostě bude se čekat, jestli Carlos to nějak uhraje. Já prostě Patrik to musí dát nahoře. No. Jako, myslím si, ospoň. Přitom má fantastickou zem a horní kontrolu, viď? No, no, no. Tak co tam máš ty? Tam, ale tam, ne, tam bude jeden okamžik. Vole. Ne, tam bude jeden, no on když se řekne, kdyby najednou si z prdele to fakt typnul, bylo tak oni, a bylo to, jo. A máme tě, věděl, je to to. Věděl to, bylo to domluvené. My to vydáme v sobotu třetím zápasem. Ty vole, no hele, tak já si myslím, že rozhodne ta, jakoby to první kolo v tom, že se ho bude chtít hodit, a on to ubrání, tak najednou začne, vole, jako, podle mě, hodně to rychle jako... Hele, já si myslím, že když ho nehodí, tak ho umlátí v prvním kole v postoji, Patrik. Hmm. To se jaký myslím, no. To bylo dobrý. Minuta? Takže dáváš první kolo a? První kolo, čtvrtá minuta. Patrik. Patrik. K.O. TKO. K.O. TKO. OK. Tak já dám Carlos na body. Hmm. To tak nějak máš zjistit. Ne, protože to kurva dává celkem smysl. Jako, když se zkusně koukám, že mi to taky nepadlo. Jo, protože to... Vlastně můžu změnit. Mám tady jednu takovou. Ale jako, no, tak jako na ty body to není vůbec špatný nápad. A tak remízu tady nedával nikdo, že jo, tak to jenom rozhodčí. Dávají remízu, takže... OK, uvidíme. Já dobrý. Jsem sám zvědav. Máme ale ještě díl? Možná teď bych dal ještě doplňkový zápas, to mě zajímá. Kozma Lehore. Mm. To je dobrý zápas, ty vole. Kozma na vody. To je asi druhý, no. Kozma na vody, jo. 12 takedown. Já se trošku bojím, že... Já si myslím, že vyhraje ten Lehore. Jo. Trošku jo. Tak to já si myslím, že Kozma to dá. Skoro, jako fakt mu věřím. Na ty body je to fakt možný, že to vlastně neukončí během toho. Na kolik jdou? Na 3 kola? 3x5, no. 3x5. Buď na body, anebo prostě nějaká submise, no. Ale ty upřímně... Asi bych taky klidně šel na body. Podle mě to bude docela dlouhý. Jakože prostě se tam budou... A... Jo, tak jakože, hele, co je, jakože, jaký je gameplan? Tady je to poměrně jasný zápas, že jo. Lehore viděli jsme to. Pirát ho hodil dvakrát nebo třikrát jako malý dítě. To se za 3 měsíce nedá odstranit. Jo? No, ten fakt to byl naivní takedown, vlastně, jako, který si tam nechal dát. Carlos hodil kolikrát. Jako, že jo? Takže vlastně jako s Lehorem je pro tebe esenciální, že víš, že ho můžeš hodit. Nenaučí se to bránit za malou chvíli. A Kozma, jestli něco umí, tak je to sakra dorčí takedown. Že jo? Takže je prostě jako jasná věc, že se musí ponořit pod ty ruce, vyhnout se nohám a třískat s ním vozem do té doby, dokud no, prostě jasný. Ten Alex bude moc. Alex víme, že je kardio mašina a může pořád. Jako Carlos na něm ležel o 15 kg těžší, vole 5 kol a ten frajer na něj mluvil a říkal, zdej to kvůli tomu, abych já zabezpečil svoji rodinu. Jo, no. Prosím, prohraj, no, prosím. Pro to říkal tomu nejhorší. No. Ale vydržel to, že jo. Jakože ukončit ho prostě jinak, než jako těžkýma vypínákama je velký problém. A že by ho Kozma ukončil v postoji těžkýma vypínákama a nebo na zemi loktama, je tam méně pravděpodobná jakoby strategie. Že ho Alex jakoby trefí, to se samozřejmě může při nějakém nástupu do toho takedownu nebo prostě a la Kaik Brito stát, ale nevidím vlastně jakoby postoj Alexe tak triky a nebezpečný jako u Kaika. Jasně. Takže proto mě to vede k tomu, že Kozma all day na takedowny a kontrolu na zemi, já jsem tam nějaká práce jako ground and pound. Mrzelo tě, jak Kozma teď dostal naposled? S tím Britem? Mě to jako, víš co, já ho tam takovýho prostě, nechci říct, jako takový miláček, víš, takový jasně. Ten, že fakt jako... Jasně, tak nechci, že ho vidět prohrá, protože on je no. Role model, že jo. A pro mě je to speciální v tom, že jsem ho vytáhnul z té Karviny, dovedl jsem ho za ruku do Prahy a dělal jsem s ním několikrát váhu, vozil ho po těch turnajích a tak dál, takže s ním mám... Nebo mám k němu vztah. My se vlastně, jak je rok dlouhý, nezajdeme na kafe, na večeři, na oběd, jako v podstatě jsme se nějakým způsobem, nechci říct, že odcizili, vždycky se vidíme rádi, super pokecáme, ale nezavoláme si prostě, protože bohužel se mnou je to už na hovno, no, jako. A vlastně to je věc, která mě na mě mrzí, jako jo. Ale tohle bych chtěl jako nějakým způsobem zlepšit vlastně, že věnovat se víc těm třeba bojovníkům trochu, anebo těm lidem, který jako si myslím, že bych s nima chtěl vlastně jako trochu víc jako existovat. Ale má speciální místo v mém srdci a samozřejmě mi
se mě extrémně jako uvnitř se dotýkalo, že musím komentovat, jak ho tam ten Britor rozbíjí na sračku a on znovu vždycky ještě stane jako takový ten úplně víš, nějaký rytíř v nějakém neskutečném filmu a zase ještě jde a ty už jasně vidíš, že už to přece nemůže jako dopadnout a ten Magor už nám ale z kolika zápasů utekl, jakože ne hrobníkový z lopaty, ale vylezl z pece celý ohořelej a ještě to zase zvrátil, jako úplně nesmyslně s tím Apolem, s tím Veličkovičem, víš, už si ho viděl tolikrát prohrát a on pak zase vyhrál. Jo, že to nepřekvapí, když je nahulené, je tam v hovnech. No, ani to tam, no. Že u toho Kajka, jako, že on tam byl a říkal, to je ještě v klidu. No, jasně. Jo, už tam prostě jako tancuje ten smrtelný čardáš a ty furt tak nějak k toho Kozmi věří, že to ještě dopadne. Ale teď už to prostě nedopadlo, dostal tam ty bomby a pak jsem tam jako, mám tam tu fotku danou s ním, že jo, kde všichni ostatní jako musí vědět, že pro mě znamená víc jako než mnozí jakoby jiní. Ale zase já to na rovinu řeknu a že to tak cítím a pak si myslím, že to je v pohodě. No, že to je jako přiznaná láska, když to takhle řeknu. Tak je to vybudovaná láska. Roky. No jasně, známe si. Já prostě celou jeho kariéru ho znám. No. Že jo. Právě. Myslíš, že po takový nakládačce se můžeš vrátit zpátky a být normální? Já třeba si myslím, že už nebudeš úplně nikdy stejný, protože třeba ten Tony Ferguson a byl s tím, s Gaethjem, tak mi přišlo, že po té době byl úplně divný. A jak měl teď ten Kozma ten poslední zápas, tak jsem si říkal, tyva, že mu to moc nesedlo, že ten zápas nebyl úplně nic moc a říkal jsem si, že je to podle mě potom Britovi, že ano. Buď, jako už byl nervózní po té prohře, to je jedna věc, že byl nervózní, že by měl ukázat ten výkon, anebo už je takový trošku nalomený, si myslím, protože jako kurva dostává jako rakety do hlavy, jako fakt šílený a to tě poznamená trošku nějak. Souhlasím úplně s tebou a ne, no hele, tak jako všichni víme, že vlastně dlouhodobí šampioni, když prohrajou, tak se pak dost často neodrazí zpátky. Proto třeba teďko si vem Usman, jo, jak byl dominantní a najednou ho Leon Edwards, o kterém jsme si všichni mysleli, že jako v žádném případě nemůže porazit, tak ho vlastně dvakrát porazil, byť tím divným nejdřív vlastně náhodným, tak on to trénoval, jasně, ale jako v pátém kole high kickem, že jo, headshot, dobrý, a pak vlastně ten defenzivní výkon, který já vlastně nemám rád v tom titulovém zápase, který jsou schopni lidi předvádět, to MMA, že pět kol šlapeš dozadu a vlastně vyhraješ na dobrou defenzivu, tak je to takový. Ale zaslouží si to fajn a ten Usman vlastně ti dvakrát zase prohraje. Takhle dominantní šampion a najednou přesně to, co říkáš ty, vůbec to nebylo on, že jo, nedělal ten tlak, nešel do žádného rizika, bál se o sebe, protože se tam něco stalo. Předtím Conor dlouho vyhrával, najednou prohrál a jde to do sraček, kolik má, já nevím, 5 ze 7 posledních prohrál. Joana Jędrzejczyk, že jo, spousta velkých šampionů, kteří byli dlouhodobě neporaženi, tak pak najednou nedokážou znovu vyhrát. A to byl přesně ten případ toho Kozmy, kdy to jeho odražení se zpět na tu vítěznou vinu přes toho si věce bylo jen tak, možná o jeden úder, ale on měl ještě zraněný jako něco a šel do toho tak jako dost prsama, abych řekl pravdu. Ale teď zajímavý bylo, že Patrik mi říkal, že hele, když šel do toho si věci, tak jsem si říkal, že možná je zlomanej, ale teď v té přípravě byl skvělej a věřím mu, že to bude zase ten Kozma. Což je zajímavý, že to říká jako i Patrik a ten, on si nesere do huby, jo? Ten Patrik tě nepochválí, když si to nezasloužíš, nebo myslím si, že neříká jako věci jenom, aby udělal to někomu hezký. Takže mu věřím v tomhle a tím pádem si myslím, že pak, když to bude ten Kozma, který ho známe, tak toho Lohorého. A hlavně bude mít taky taktiku do prdele, to je taky další věc, že on se musí posunovat, co se týká trenéru a svého týmu, což jako předtím se mu trošku rozpadlo, je to příběh, který asi nemusíme tady moc řešit, ale jako insideri vědí. A vlastně on do toho zápasu se si věcem, on mi to i přiznal v tom podcastu, on říká, já jsem šel úplně bez taktiky. A říkám, tak jít bez taktiky na někoho, kdo vyhrál 8x v řadě, vole, a je šampionem Babylonu a je z Polska, tak si něco znamená taky. To je super nápad, vole. Víš, jako. No ale máme tady ještě ten jeden příběh a to je ten Adesanya, jakoby celkem. Ten ale dokázal obhájit znova. No jasně, tak jako, no jasně, dokázal se vrátit taky. Jo, a nejdřív prohrál a dokázal se vrátit, no ale zase znovu, v jakém zápase, jo, že teď už ti nepřijde tak nezlomitelný. Víš, že ta aura je pryč, ne? Nebo jakože klobouk dolů, že to takhle otočil s tím Pereirou. Ale ta aura, když prohraješ, tak ta aura je prostě jako i pryč. No, ti dlouhodobí šampioni mají problém v tom, že vlastně najednou na tebe najde někdo ten recept. Je to teď spíš, že čekáš, jak bude vypadat ten jeho další zápas, no. Protože ho cítím, že to je tak pade na pade. Vždycky jsem si říkal, že vyhraje.
Ale jako byl jsem překvapený, že to ukončil KO. To jsem jako nečekal. Já jsem se ráno podíval, říkal jsem si, že to ukončil KO, že to je teda jako, to jsem nezažil takový příběh. A hlavně že... taktikou toho, že do sebe necháš mlátit a připravíš si to vlastně v nějakým jako kamikadze módu, že ty jako on úmyslně do sebe nechal mlátit a připravil si ten moment jako do toho kontru, že jo. Ale ty nevíš, jestli ta rána předtím náhodou nebude poslední jako. Právě. Uvědomme si, že tam máš rukavičku, jako která je jenom kvůli tomu, aby chránila tvoje klouby, nikoliv aby ten úder byl menší. Jo? Ty jsi to znáš, ty jsi dostal úder MMA rukavicí, kluci nevím, ale to je, jako to není rozdíl od toho, že dostaneš, naopak to zpevňuje a dělá to větší ránu, jediný co, takže to ochraňuje ty klouby jako mě, když ti dávám ránu, jako, jo? Tam to ti nic neodpustí. A ta rána předtím od toho Pereiry mohla být poslední, že jo? Takže to byl takový kamikadze jako taktický výkon od toho Adesani. Jako třeba už mi pak přišlo trapný, jak on třeba už měsíc potom to milkoval, jak ho vlastně porazil a říkal si, ty vole, už je to trošku moc, už jako, nebo to viděl to s tím dětskem, jak on tam měl ten Pereira toho Sena, ale jako já mám, nemám zase rád tu dětskou drzost, takže já jsem to celkem pocítil. Jo, no jasně, hele, tak je to něco, co nějak cítíš a v momentě, kdy prostě si tohle připravíš na dítě, jako jo, a vlastně ty máš v hlavě, ty si připravíš na toho frajera, který tě vždycky zatím zbyl, na největší stage na světě. A zároveň tady, vole, máš několik let nějakého malého brazilského zmrda, který tě nasral. A bylo mu 5 let, vole, když tě nasral. A ty si to 4 roky jakože připravil, nebo já nevím, jak dlouho. Nebo to bylo po tom prvním zápasem to udělal? Ne, to bylo už to ne, v kickboxu. Až ho vypnul. No. Ne, jo, v kickboxu, jak ho tam vypnul, ten Pereira, tak tam pak byl ten jeho syn a dělal tu šlubku. No, takže jak dlouho tohle máš vzadu? A pak si to vlastně jako připravíš a pak ho najednou vidíš a pošleš to tam a vlastně vůbec nemáš ten nadhled jako a pošleš to tam dítěti, jako, tak to už tě musí jako sakra jako štvát. Musel to mít hrozně dlouho v sobě. Hrozně dlouho v sobě, takže já, no to je stejný jak to, no, jak když se ptali toho blázna z Miami, pomož mi, že jo, co se vždycky Masvidala, nebo? No, Masvidala, když dorazil že jo, Kudrnáče, jestli to bylo necessary. Ty údery navíc. Bena Askrena, jako by Bena, kolem. Bena Askrena a dal mu tam ještě ty lokty. A... It was necessary. Absolutely necessary. Jo? Prostě když někdo sere, tak to nekončí tím, vole, že jako jsem ho porazil. Chceš ho úplně rozšvíhat na všech frontách. Což máme před sebou sobotu. Jako já tam... jsem se chtěl říct, že jako myslíš si, že tam, ať už to skončí nějak, nebo když to neskončí teda na body, ale prostě kdyby se to skončilo nějaká submise nebo tohle, to myslí, Carlos občas na ty, co byl nasranej, tak když je třeba uškrtil, tak trošku podržel díl. Prostě od toho odpískání. Myslíš, že tohle se tam hrozí? Je určitě. Tam ta jako ta... Určitě. Že klidně, jo? Já, jasně, jasně. Prostě, hele, ty jsi v takovém raši, který si ani jeden z nás 4 nedokáže prostě jako představit, protože to není tenis, to není fotbal, to prostě jako je... A v těchto těch sportech se nic nebuduje 5 let, jo? Ty hraješ... Někdo mi... Já jsem teď vyprávěl, proč se na to těším. A konečně jsem ze sebe dostal, proč se na to těším vlastně, protože jsem všude, teď jsem ti to říkal dole, jo, že mám pocit, že vyskočím jako tady z té flašky, když ji otevřu a budu vyprávět furt to samý Survivor a Octagon a tohle. Ale teď jsem konečně to dokázal jako skutečně jakoby vyjádřit, že proč se na to tak strašně těším, proč je to tak velký jakoby moment. A to je to, že v momentě, kdy, jak věříme, vyhraje ten David, tak ta narvaná arena setmí, zahrajeme ten teaser a ty vlastně tam bude, všichni mi dají ty telefony a najednou prostě to cítí, že je to tady. A to, co je tady, je těch 5 let keců, dohadování se, konfliktů, budování, těšení se, prostě ta obrovská jako dávka emocí, teď ten Karel bude v tom tunelu a ty úplně budeš mít jako husíku, že a budeš moc se rozkočit, jakkoliv se to tebe týká víc nebo míň, ale to, co se v té hale změní, to nejde přenést do té televize, proto je dobrý být v té hale. A jedno na jakém místě, protože najednou prostě tam je něco fyzicky jakoby přítomno a ty úplně se... Tak teď je to prostě jako teď je ten moment, teď to tady, teď se to rozhodne, teď vole voní prostě jako... A je to moment, který jako tě úplně pohltí, spotíš se prostě, stojíš tam, čumíš, otevřený, jako zastaví se ti srdce.
Oni dva tam nalezou, teď já mám tu výhru, že tam nalezu za nima. Teď je vidím při tom představování, cítíš tu energii toho Karla, který tam chodí, jak ten lev kleci tam zpátky úplně, víš, prostě Patrik úplně něco, teď ten poslední stare down a říkáš, ty vole, tak teď se něco jako stane šílenýho. A seš u toho a úplně se můžeš rozkočit. Tak na to já se těším, protože to je, těch momentů v tom životě takových je málo. Jo, není jich desítky prostě, kdy máš něco takového, že se účasten něčeho, co tě úplně vystřelí z cvíček, jakože to. Takže na to já se nejvíc těším, že se tohle to stane. Teď už se to stalo a že prostě jako seš, máš tu výsadu, že u toho můžeš být a že tě něco tak strašně jakoby zajímá a pohltí, že to zažiješ. Víš, to jsou jako takový ty momenty, kdy si říkáš, kdy naposledy jsem se s někým smál tak, že mi tekly slzy a nemohl jsem přestat. A říkáš si, v tu chvíli žiješ. Víš, to je ten moment, kdy si říkáš, ty vole, to je perfektní ten život, prostě jako vlastně to je jako, že takhle, zastavme tu chvíli a buďme takhle, pane Bože. Chceš si ji pamatovat na fotce. Určitě se bavíme asi podle mě o největším turnaji tohle roku, ne, Oktagonu. No suverénně, no, že jasně. Jakože do téhle chvíle, že jo, Bůh ví, co se stane dál, ale ten moment bude tak důležitý proto, že to nejde ničím nahradit. Jakože my můžeme zaplatit dražší zápas a já nevím co, ale ta skutečná, to, co ty se ptal, tam nenávist mezi nima, až nenávist, já si nemyslím, že to je nenávist, já si myslím, že si podají ruku, že jako se navzájem jako k sobě tak polouklonějí, ať to dopadne tak nebo tak, ale nebude tam jako nějaký smíření duší, pivo a tak dále. A asi tam ani nemá být, protože to zašlo dál, než mělo. Jo? Okay. Za mě. Ale to nejde, víš, že to přesně, no, to je to, co říkám, že všichni říkají, no, jako fotbalový derby Sparta Slavia, říkám, no dobrý, vole, zase za 3 týdny hraje znovu, jako, že, jo, nebo jako klíč se přidává dvakrát do roka a tak dále. Takže chápu jako tu nadšenost fotbalových lidí, že to je jako velký zápas, ale můžeš to relativně zanedlouho nahradit. Tady do konce života. To je, jak jsem říkal, mám takový moment, který miluju, když byl Carlos s Attilou a točili jsme první tváří v tvář, tehdy jsem to vlastně jako vymyslel, posadil jsem je na tom židličky, chtěl jsem, ať tam nikdo není, ať je to co nejvíc jako tmavý, jenom světlo vlastně jako na nás a chtěl jsem je dostat do nějaký nálady po všech, když jsme budovali zápas století a dlouho jsem to pracoval a až jsem 40 minut je drtil a najednou jsem cítil, že oba dva už jsou jakoby ready vnímat to, co vlastně jakoby chci, aby tam dali, tak jsem říkal, uvědomujete si, že tohle je ten zápas, který s váma zůstane do konce vašich životů. Protože až ty přijdeš do české hospody, anebo až ty přijdeš do slovenské, anebo kamkoliv prostě, a ty lidi prostě se na tebe podívají, tak uviděj ten zápas a uviděj ten výsledek a buď prostě jako udělej seš frajer, anebo udělej. Kamu, to je strašný. Je to hrozný. A ty budeš vědět, nad čím dělej. Nebo proč zakroutí hlavu, protože... Přesně. Víš to, pro toho chlapa je to mega ponížení, když dostaneš ještě takhle. Tak, pro bojovníky, jako jsou oni. A tohle je zápas s Kinsel Vemola. Tohle je jako na té lajně, jako všechny ty prachy, tohle to je krásný. Ale nejvíc je na té lajně ten každodenní svět toho člověka, který musí jako chodit ve svých botách. Protože pro nás, pro všechny to bude za nějakou dobu. Byli jsme u toho, super zážitek, ale bude to pěna dní a zase máme něco dalšího. Ale pro toho člověka, který to zažil a žije to každý den, tak každý den přijde na nějakou pumpu, do nějaké hospody, do nějaké restaurace a někdo. A pak si, to je, co jsem udělal? To bylo kecu. No jako kam, ale to je hrozný, protože oni jako hlavně ti lidi nechápou, že ten trash talk prodává zápas, pak jako tohle, oni to vidějí jako tak, že jsi prostě takovej a že se takhle chováš, oni nechápou, že to je jedna forma, že jo, prostě té show, což tady ještě lidi podle mě v Česku nechápou, že trash talk je show, že to k tomu prostě patří. Takže oni si myslí, že jsi automaticky takový. Že? A to je na tom to nejhezčí. Právě proto to buduje ten zápas. Ale představ si, jak to říkáš, oni teď jdou spolu k soudu, že jo, to je za mě, to jsem snad nezažil, že se dali k soudu. Kamo, a teď už si to můžu jít vyříkat, jako tolik těch keců a vem si, že přímo, jak to říká Ondra, skončí ten zápas a ten jeden fakt ostrouhá. Že v ten, já bych nechtěl ani jít domů. Já bych se chtěl zamknout a už nevylézt v životě. Protože to bude hrozný. Ale jak jsme se bavili, já jsem viděl teď, jak jsme
jsme tam možná byli spolu. Ty jsi měl live vysílání a byl, na telefonu a byl tam Patrik a Vémola. Teď ten poslední. Mm-hmm. Jo, teď v úterý. No. Jako on, že musím na trénink, už nemám na to čas. Víš, jako, no, jak jsem tam to. A oni jako podle mě, jak už, oni už se jako jak podle mě nevnímají, jako že nejsou, už to chcou už mít podle mě taky hlavně za sebou, aby už to nemuseli řešit. Ale tam to řekl Carlos dobře, že on, kdyby prohrál i ten Patrik, jim se obou dvou zavře hrozně moc dveří. Teď z ničeho nic. A říkám se, kámo, tam už jde vlastně fakt jako o všechno, jako u nich. Mm-hmm. Protože těžko, oni už mají nějakou pyramidu, třeba Patrik, je teď čampion, všichni ví nebo vnutí lidem, že je lepší, že Vemola už je na hovno. Teď si představ, že ho Vemola sekne. Tak lidi si řeknou, ty seš na hovno. A kámo, a teď pro něho začíná, whoop, ten znovej kolotoč, že to musí jako prokázat a prokousat se těma sračkama. A u Carlose je to horší, má tam hrozně moc, já to tak vnímám jako divák, že má hrozně moc těch kauz, byl teď zraněný, bla, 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 ale řekl, že Kinsla sunda kdykoliv. Kdykoliv, řekl, že no problem, jako, že I'm ready. Ale je to moje klasika, že jo, moje klasika, Karlo. Kámo, teď si představ, že ho vlastně sekne a teď najednou by ještě prohrál u toho soudu a tak, kámo, to je hrozný, s těma kauzama, to je jako já vlastně bejt, Karlo, tak se ve poseru, jako, že, to je jako fakt hruza, jako, že jsou fakt na nějaký pyramidě a pak jak půjdou dolů, tak to půjde jako se všema. To bych jako nechtěl zažívat prostě. Nechceš to zažívat, to ti na to nestojí, ty vole, za ten stres. No, jakože jako je těžký být proti tomuhle už umění, protože fakt ten tlak a ten Karlo si nandává sám, že jo. On jako ještě má na sobě, vole, 400 kg cementu, těžkých věcí a on řekne, tak ještě tady si přihodím, vole, pytlíček, tady tohle, víš, jako těma svýma výrokama. Nemůžu jít s Atilou do zápasu. No, no přesně, a já si říkám, proč to říkáš, ty píčo? Ne, to neříkej, aby to no, bylo, ty vole, no, ne? No, no, no. A on to nemůžu porazit čampiona Atilou Vega, ne? Tak a, jako to. Ale jak to u něj musí být v té hlavě, když je tohle schopný jako dělat? Víš, že on miluje ten tlak. Já říkám, on a Leoš Mareš jsou jediný milionáři, který chtějí žít jako miliardáři, nebo tak žijou. Hmm. Jo, to znamená, utratěj to do nuly, jako podle mě, a ještě pravděpodobně na kreditku jako navíc. Hmm. Jo? A to je ten jejich motor, že musí furt dál víc, další prachy. Na hraně jsou, permanentně. No, spíš trošku jakoby za ní, jo? Protože jinak ti to vlastně jako nebaví. To tvoje nastavení je, že to furt musí prostě jako dávat na maximum, že musí být rozervaný do všech světových stran, aby ti to vlastně jako i bavilo. Že to pro nás jako lidi, kteří to tak nemáme, je úplně, jako si říkáš, kámo, nechtěl bys takhle žít, to já vím, jak jsme se... Protože to se může stát takhle něco a jsi už prdeli, jako ale reálně. Ale nevnímáš v tom tlaku, vlastně ty permanentně nevnímáš. Já to znám, jak jsme se připravili na ten zápas s Exploitedem, já jsem třeba rok nevnímal, se mnou se nedalo bavit, protože jsem říkal, ty vole, nic nejdůležitější, nechci dostat v té auto aréně přes píču před těma lidma. Že já bych to špatně nes, jako hodně bych to špatně, já bych to neunes. A jako možná určitě bych to unes, ale za čas, teda za půl roku, za rok. Takže prostě vem si, že jako kam u Carlosa, ale nevíš, vole. Jako, že tam nevíš, jako, ale podle mě už to má v hlavě taky, už to má plnou píču, jako ranec. Jo, já, jakože, ale on je ready, no, jakože to, ale tak on je král těchto situací a on to ví, že je král těch situací a zároveň ví, že ten Patrik je nekomfortní, že jo. Patrik je komfortní a vtipný, když si to může připravit, když vlastně jako má ten odstup. Ale ten Karel je mu strašně nekomfortní tomu Patrikovi. On vlastně je v jeho přítomnosti poloviční. Jo? Že na kohokoliv jinýho, to bylo vidět i s tím Pirátem, ne? Ten Pirát vyhrál, že jo, ten trash talk, jako easy vlastně. Jako, že jo? Easy peasy, no. Úplně. A takže on, ta konfrontace jedna na jednoho, mu vlastně jako nejde. On je skvělej, když si to připraví, tak má dobrý joky a tak dál. Ale jako v tu danou chvíli prostě není tak rychle, jako byl třeba Pirát, a nebo jako je Carlos, že jo. A Carlos přesně jak mu říká, a nepodceňuj se, tam dojdeš, víš, a tohle. A ty to... Jo, je to takový, no. No, že jako kámo sedí a chce odejít, jako v ten moment, že to nemá zapotřebí, prostě že si řekne, že to je, jo, to úplně sere. Třeba jako to nesouhlasím s Kinclem, že Kincl říká, že vole, Vemola takhle kurví MMA a že nebudou v tom prachy, to je úplná mrtka. To jako řeknu, že říká úplný sračky, ty vole, kdyby nebylo lidí jako Carlos nebo Magarda nebo Katie, takhle, to jako to, no ne. Tak jako kamo, to je nejdůležitější faktor, ty show, oni to vůbec nechápou, a jako Kincov tam říká jako s prominutím sračku, kamo, je to tak, prostě to, že se chovají jako sportovci, tak to mohli před několika lety, ale k čemu, ty, to jsou kamo hvězdy, vole, teď už tam seš, tak musíš být hvězda, ne? Jo, jasně, to prodáváš, no jasně, no jasně. No. Ne, jakože, no, to je největší jako trouble s českýma bojovníkama jako všeobecně a slovenskýma.
že... Byl mi tu show takhle? Mm-hmm, že vlastně jakoby nechápou, že to je show business. Hmm. A there is no business without show business. Jo? Takže oni prostě tu show jako já nebudu a jo, to je Filip Macek, ty vole. To bys ho zabil prostě. Frajer ti řekne, kolik chce peněz a pak prostě jako není schopný jako udělat nic. Přitom sám to musí prodat, aby jo? To dostal. Že já ho mám fakt rád, fakt jsem se o něj staral, dal jsem mu spoustu šancí a tak dál. A teď vlastně to není jako i pomlouvání, jo? Ale prostě jako on a typy jako jemu podobný, to by se prostě jako střelil do nohy jako s těma klukama. Říkám, ty vole, a co jako čekáš, jako, že prostě vždycky přijdou jako jejich manažeři nebo trenéři a chtějí pak víc peněz a říká, a za co jako konkrétně? Tohle není do prdele fotbal. Tady nestačí dát 30 gólů za sezónu a pak jako o tobě neví svět. To prostě vždycky to bude tak, že můžeš být fantastický bojovník, ale nikdy se nedostaneš k takovým penězům, jako když jsi hodně dobrý bojovník a k tomu máš tu hubu. Nebo průměrný bojovník, jako je Baba Yaga, a k tomu máš tu hubu. Jo? Prostě jako tak to je. A říká ti to John Kavanagh. To neříká jako Novotný. John Kavanagh říká, chceš dělat MMA jako sport? Fajn, buď amatér. Chceš být profík? Tak dělej show business. Jo? To není můj vymysl, nebo tvůj, nebo kohokoliv, jak prostě jakoby jinýho. A tady se musíš furt prostě hádat o každý storičko s lidma a tak dál. No a Jirka Procházka. A říkám, co Jirka Procházka? No tak on přece jako to dokázal jako pokorný a to. Říkám, Jirka Procházka je role model jediný na světě, vole. Trvalo mu to 12 let. Jo, ta cesta je naprosto neopakovatelná, jedinečná, vole. A vin do prdele nejste Jirka Procházka. A pro Jirku Procházku je přesně jedno místo na světě. A to je plný, vole. Jo? Hmm. Takže se necpí na to místo. Není už tam do prdele jako prostor. Na té špičce té hory, vole, je tak málo místa a on tam balancuje, že se tam, nevě, že se tam nevejdeš. My jsme teďka nedávno viděli, Jirka zase byl někde na nějaký hoře. Co to bylo, Monteverde? Něco vyšel. My jsme zase na to kole, říkám, kam on si tam snad staví zase obydlí. Jaký prostě on jo, jakože dělá tam je doma prostě. Nebo jednou mám takovou historku. Jel jsem k němu na trénink a teď najednou, já si jdu vybrat matračku. A my, dobře, tak jsme s ním šli a tam nás bylo 5 lidí. A teď najednou, ta paní, jsme hned přišli, všude matrace a nějaká paní. Ne, že tady zase usnete, jak minule. Minule tady spal 2 hodiny a on, a jak si to mám koupit jinak? A teď ona koukala a to, a teď já si řeknu, asi nějaký interní joke. Tak tam teď sedíme a teď najednou. On se podívala, ve 4 trénink je 1. Dejte si budík na 1, dejte si stopky, hodina 30. A my, jo. A on se lehl na nějakou matračku. A on, a lehněte si, že nechce o nás slyšet. Už si lehnem, tak jsme se tam lehli. Hodinu 30 jsme s ním museli ležet v tom obchodě. Jsme spali než to. A ta baba, zase jste tu spal, to není možný. A on, takže tohle se mu líbí, že tahle je ideální, že tuhle by si vzal. A on takhle zkouší. A on, dobrý point má, jako. No jo, ale, jak, kam, ale prostě Jirka hraje Jirku. Jo? Jirka, no, no, jasně, Jirka se dostal do role Jirky, přesně jak říkáš. No. A je to, a vlastně je to neopakovatelný, jedinečný. A i on pochopil, že musí toho Jirku prodat. Nakonec to pochopil. Já jsem s ním měl o tom jako rozhovorů hodně a tak dál. A dneska už prodává. Jo, dneska vlastně už jako jede jako pila, že jo? Jako na svý poměry a tohle. A i na ty světový angličtinu. Dělá show prostě. Postaví se s tím Jamálem, že jo? Řekne něco. Je. Reaguje na videa. Prostě pochopil to, vole, že ty peníze prostě tě dělají šťastným a jsou potřeba v tom životě. Jo, protože taky, vole, si zranil to rameno, teď zase, že jo, Chelsea jen přesně řekl, nejhorší zranění ramene, Dana ho přinutil odezdat titul, vole, zase tak hrozný to jako ve finále asi teda nebylo, že jo, mohl mít štěstí, všechno dobrý, jasně, ale vlastně ho tímhletím jako psychicky jako natlačili, uměj to, proč ne, vole, taky jedou svůj biznis, že jo, takže každý vlastně má svůj zájem a jeho největší zájem je vydělat co možná největší ranec v rámci prostě jako toho, jeho času, který nikdy nevíš, kdy skončí, když jsi bojovník. A samozřejmě on má tady ty drahý záliby, líst na všechny hory světa, být sám někde v nádherné přírodě, no a to za 3,50 neuděláš. A mít za 100 000 madračku. Teď to je v pořádku, chtějí mít, jasně, spí na ní, vole, týden v tom obchodě, proč ne, vole, když stojí jako takový prachy. Ale musíš prostě jako mít, jak to dělat, že musíš mít ten čas, vole,
na to, abys tam dvě hodiny mohl spát v obchodě, vole. Mimo jiný taky. A s kámošema ještě. A s kámošema. No, zjít kámošů, vole, a pak o tom udělat. To naběhnete do matrací a jdete se tam všechno jako zapuknout. Víš, jak chodili kolem něho ti lidi a oni, ty vám tady asi spí. A tak řekni Procházkovi, vole, ať stane. No. A jde do hajzlu. Brej, běž do piči, jo. No, to jako s tím copánkem. To se nestane. No, ale jak budeš mít po turnaji, jak vlastně vypadá to, když máš pod turnej, ty jezdíš vždycky na dovolenou, ne? Na pár dní. Ne. Takže to tvoje domovy? Nebo... Rád bych, kámo, ale tak třeba teďkom to bude tak, že v neděli se probudím, tak v 10.30 doufám, že bych do té doby mohl vydržet. To možná být 10. Party, cože? Nesmí být dlouhá after. Ne, já nebudu snu dřív než ve 4 nebo v 5. Já nespím dlouho, já nedržím spát. Okay. No, pak přijde Meda s Renčou na snídaní do hotelu, protože budu spát na hotelu. Pak jako tak nějak si pohrajeme s Medou tohle, trochu se poválím, kouknu nějaký fotbal, večer vezmu na nějakou velkolepou večeři, to mám takovou tradici, že dobrý turnaj oslavíme vždycky nějakou drahou večeři a něčím, co máme rádi prostě. A v pondělí, v úterý natáčím celý den pro Tip Sport a v úterý večer letím do Bratislavy a natáčíme reality show Octagon Challenge England versus Ireland. Ty vole, takže mě čeká tři týdny natáčení. Tak to máš další výzvu. No to, a když skončí natáčení, tak ten samý týden je Oberhausen. To není to už trošku moc. Ale vy jste teď docela nasekali ty turnaje, teď to posledního za sebou. Jako. Je, no tak... Může to vyhrocený možná. Je to... Hele, je to jediná šance, jak růst, no, tak když nerosteš, tak to není, že stagnuješ, tak padáš. Jo, ten, kdo si myslí, že v biznisu existuje jako něco, jako je, že se někam dostaneš a pak to budeš držet, tak ne, to je pád. A ty jsi říkal, že moc nespíš? Ne, nedokážu spát dlouho, já se snažím spát 8 hodin. Přečetl jsem si knížku, která... Cože? Proč spíme? Proč spíme? Která změnila můj život dost, jako je jedna. No. Změnil to můj pohled vlastně jako na tu věc a vnímá to jako fakt jako extrémně důležitou věc. A protože se mám rád a chci tady být jako víc než 100 let, tak jsem si řekl, že OK, tak 8 hodin prostě, že 7 je úplný minimum. A cokoliv pod 7 se vlastně nepočítá. Ona spíš to, tělo. To jo. Jo. Okay. Jo. No tak já si chodím lehnout pravidelně ve 12 a stávám v 8.30 anebo v 7.30 podle toho, jestli jdu na trénink nebo ne. Je to důležitý na těch 8 hodin. Jo. Jako když spíš třeba 5, 4, tak to nespíš vůbec. No ne, to tělo, to, jako, že to se zabíjíš. No. To je úplně hovno. To se prostě zabíjíš. Asi je to vlastně jako vědecky podložená věc, o který už jako není třeba diskutovat. No, už to musíš brát jako fakt. Máš ještě něco, na co se takhle soustředíš v pohledu jako zdraví? Jo, jako strava asi samozřejmě. Strava se soustředím ale... na to, abych, jako já jsem, vždycky jsem říkal, že moje definice bohatství je chodit v letadle doleva a na jídelní lístku se nemuset koukat doprava. Jo. Jo. A pro chudý to znamená co? Business a bez ceny. Že samozřejmě ty dáš biznise, že nemusíš doprava do prosečáku. Jo, tak. A napravo na jídelním lístku jsou ceny, že jo? Jo. A nalevo je napsaný, co jo, si dáš. Takže... Ale pak je vrchol toho si ještě jako spíš do svého letadla jít. A jakože to letadlo je levnější než většina aut, paradoxně, jo? Ale samozřejmě dát tomu ten čas, naučit se lítat a mít tu vášeň, tak to je jedna z věcí, která mě strašně baví. No. Tak dlouho jste nelítal, ne? Dlouho jsem nelítal, no, ale to jsem ještě vlastně neletěl. Jako. No já jsem právě neviděl žádný storíčka, vždycky, no. Vždycky to dělal takhle. Tak co vy, jak se jede? Rychle, no, vždycky. Rychlovka, no, dneska to, co vy, jak se máte? A ti lidi, a ty hajzle, ty uvidíš. Fanděj tomu, no. Jakože jsme vlastně paradoxně největší influenceri s Palem v letectví. Prodej, to asi určitě. Ne? Prodali jsme strašně moc ultralightu. Jak jsme začali lítat, tak se zvedl prodej ultralightu v Čechách a na Slovensku. Tyvo. Fakt? Mm-hmm. Tyvo, tak to je dobrý. To, kdyby se to koupil jeden člověk, tak je to jako win, že jo? No, jako přes to, vás. No, víš, jak to no, myslím? No. A kolik že... to stojí třeba? Půl milionu? 700? Hele, no, ne. Jakože to naše, v momentě, kdy my jsme ho kupovali, teď už je dražší. Teď už se vlastně můžeme bavit o... když jsme my ho kupovali, tak ta originální cena byla 160 000 euro.
Mm-hmm. Jo. A, takže, a teď bude stát asi něco kolem 200. OK. Bych řekl, jo, plus minus. A, dá se koupit i levnější ultralight. Já jsem chtěl říct, že vy máte docela nabombený. My máme jako NASA ultralight. No. To, co máme my, tak je podle mě jakože nejvíc, co můžeš ve světě ultralightu mít. Vždycky, když někam přiletím na jakýkoliv letiště, tak se běhnou, koukají se na to, čumějí na to, jak na Formuli 1. Takže to funguje. Takže děkujeme, že jste se koukali. Zbytek vás čeká na Hero Hero, kde je dalších 45 minut a vidíme se tam. Čus. Že jo, letím třeba 4 hodiny z Německa a najednou je tam balón, že jo? Tak taky proletět balónem nechceš. Najednou si. Tam zase tě na romantickou projížďku, lásko. No, ty kudu. Ale nasrámně, nemá v sobě kousek pokory ten kluk, jakože že on je tak strašně ukřivděný, že to nevyhrál. A tak má v sobě takovou zlobu, že včera mě fakt jako nasral. Musím říct, to že... byl no, protože straně, no byl, a to je jeho chování, ne? Že vyhrál, jako my jsme vlastně vylezli na to pódium, že ona má tak silný životní příběh, který v tom Survivoru vůbec neřekla. Mm-hmm. Jo, to je, já vlastně jí říkám, proč jsme vlastně vůbec nevyprávěli tvůj životní příběh. Ale není to jen tak. Ale. Pohodně to není náš gauč. A furt mi jeli slzy jak kráva a už vlastně jako, pak já nevím, jestli štěstím nebo co, byl to nejdivnější jako moment, nebo ne nejdivnější, nejzajímavější, nebo jeden z nejzajímavějších momentů vnitřně. Sorry, chtěl jsem tě zapojit, vole, ale... Nic, tak jdou, samé ne, bez ahoj, bez dobrý den, bez ničeho. Odřej! A jo, ahoj, Lido. Ty jsi mi nechybil. A nejenom přišlo blíž to mimino, něco se tam stalo, nějaká situace, která ho jako... donutila k tomu, že bude demonstrovat sílu. Tak frajer se jako rozběhnul směrem k nám. Všichni a teď úplně sklopili všichni hlavy a já jediný tam stojím a říkám to, co by mě fakt bavilo, být v nějaký, jakože v úzovkách Československo má talent a být v té porotě. Někdo přijde a ty řekneš, ty mě z tebe že některý vidíš, že jdou a vůbec se nemusí dostat k tomu mikrofonu. Dříve než začneme, chceme poděkovat technice, teda... Já to vím, to je ta moje aura, já přijdu a lidi jsou zesrany. Já jsem si říkal...